Jdeš natáčet Rocket League. Co můžeš? Uvěř! Za chvilku. Zdravstvujte lidi, já vás vítám u dalšího videa, konečně ze třetího daily videa. Tento týden se držím a snažím se udržet daily contentu, ne obden content. A dneska tu hraju ve svým fakt jako oblíbeným kamarádem kefírem Rocket League. Co nám k tomu řekneš? Ahoj, já jsem kefír fefír. No, dál. No a... Jak dlouho se živíš e-sportem? No, e-sportem jsem živím hodně dlouho. I kde vidět na mém skillu. Ani pičů. Ale... Jako... e-sportu hlavně jako v Rocket League. Tak to odpal. Potom e-sportu... Joink. Taky... Trošičku v CSku, ale tam jsem až moc dobrý, není. Jojo. To jsme a potom... napálil 260 denní, čo nic mě nezabil. No, co nám řekneš o svém neživotním životě? Můj životní život? Já říkám neživotní, ne životní. To je dobrá. Je velice dobrý. Ano, a čím bys se chtěl živit? Chtěl bych si živit e-sportem Rocket League. Doslova si říkal, že na e-sportu se nedá uživit a okej. Já, a no. Ještě jako toho budu, abych se ještě trošku přivěděl, budu prodávat kefíry. Vlastně... Nebuď na lidi zlé, jako se ještě budu. Je. Počkej, já zavolám Adámkovi, kam ten řekne přímý opak. Zeptá. No. Jsem zlej. Jak jako? Na lidi. Občas. Nemám tě rád. Umři. Já tebe taky mám. Takže jsme v pohodě. Tak to jo. Kámo, Adamek, to je samozřejmě stará legenda, která už bohužel která šla do penze. Ne, do penze, do důchodu. No, takže už ho na tomto YouTube kanále neuvidíte. Hleda tak a... Minecraft videí, kterým to utáhne na 30 fps. Odpadá to! No. A jí jdou, slyšíte? Cože? A Minecraft videí bude hrát jeho babička. A to umí. Ty si představ, kdyby to byla pravda. No ona to je pravda. Cože? Ona bez piče jeho babička umí hrát Minecraft. No dobrý. Jak vidíte, teď se nám perfektně daří ve Rocket League 4-0, což je za mě velice špatné skóre. Já se taky myslím. Píča, vole. Kur. Mrtvej. Proč já, ty vole, vždycky musím někam vlézt, ty vole, takhle. PONK! Ne, přestaneš spamkrovat. Já nespamkruji. On by tam naletěl, neměl tam stát, víš jak. Pavlo, chcíc! Čum na to, jo? Ty byl styl mejtnutej a čum, jsem ti pomohl. Ano. Já jsem taky dneska vymyslel něco velkého. Já taky, my jsme dneska se taky... Jestli jsi chytrý člověk, tak máš dobré srdce. No co mám, já jim přeji umřou, ne ať umřou. Jeď.
Ty je má neaktivního týbejta. Jak ho nás... Jo, on ho rapuje jak stepsistr. Tome, to je špatnej. On ti to stejně odpinknu. Já jsem golman, já to nemusím dávat golman. Právě jsem od těchto situací jsem tady proto. Near, that means I solve problems. Not problems like what is beauty, because that would fall within the purview of your conundrums of philosophy. I solve practical problems. Tak to vystřel. Proč bych to dělal? Že se ti stane tady to jinak. On mi to zblokoval, jako ve volejbale, ale my tady hrajeme hokej. Ty vole, tak to ne. Ty vole, to je fakt podobný. Ty vole. Tak to ne. Ty kdy je hokej s míčem, vole? A z té doby, co jsem to vymyslel. Ty jsi sem před pár dní, ale jsi jako zpravili. Nějaký fašistický, vole, hokej, no, nebo damn it. No, jakože vlastně ne. Ale před pár dníma jsem ještě hokej jako sledoval. Jelikož jsme naprosto vypadli, ale s těma Finama jsme hráli jakože velice kvalitně. Tak když byli vadní. Jako Finové jsou velice špatní. Jako ať můžou do rána. No, jako to ty Finové, no, to je dobré. A koukej, já si to sám přihraju. Sám dám gol, není problém. No jako nice bomb. Battle of bubble bum bumble. Bumble bum. Jo, vidíte, prostě ty zkušenosti z toho e-sportu. No, no. Tohle to až musí mít, jestli ne, tak je špatnej. Dobře, je špatný. A piču, vole. Mám zase já. Čurák, to nemohl odpálit rychleji. Já bych to jinak sejvnul, čum. Jak jsem proletěl. Ano, to byla nacvitelná rychlost. To bylo rychlejší, než je tvůj internet. To není pravda, můj internet je velice kabelový. No, můj je nacvitelný. A kolik máš ping? Ping mám 3.0. No tak jako vidíš, že mám máš tři... ping 30, jo. Tak jako... Mám menší ping než ty. Jako neka. Oh my god. O, neka jako. Ty to vyžírá, chcípá. Jako ty mi budeš říkat chcípák, jako takže nejezdí teďko. Ty mi jako děláš copyrightovaný video jako proto to jako teďko to bylo muset vystřínout. Když se reálně sekla ta obrazovka. No tak to neznamená, že mi skopyrightuješ video. Já nemůžu hrát. Se ti zdálo, já jsem je nechal, aby si připadali, že jsou sklení. Teď jsem zase, to mám zase černou obrazovku. Ne. Ne. Vole. To je mám problémy. Já to potáhám. To mě mám velký problémy. To piče, vole, mrtka skurvená. Já zase kurva budu muset cenzurovat. Můžu se zeptat, kde je branka? Za tebou. Jo, tak já budu chytat. Teď už před tebou. Tam mám to na půl obrazovce a nehraje se úplně nejlíp, ale budu aspoň trošku hrát. Ale to vyřeším. Ono to je 2-2. Dobrý, zachránil nás týpek.
Tom Tryhard. O ne, Tome, Tome. Mám to, e-sport. Ganja forever! Aha, dobře. Kurva. Nedej jí u toho, jako kdyby jí zjezdil na koni. No. Nádherná skupina. Čup, co tam udělá týpek přede mnou? Čup. Já místo toho skočil, jenom bumpnu. Jedeš. Okaj. Tohle mám. Tak možná nemám. Ty vole. Jak já jsem tě to učil v tom Robloxu? Ty hraješ Roblox, jako? No. Adámku Seller to už neunášel. A jako natočil si někdy s panem legendárním už důchodu Adámkem Roblox. Asi jo. Prostě na to a vždycky si to musel vystříhnout, protože to jsme tam byli úplný rasistí. Kurva, čurák. Je... Komu? On mi to vyblokoval. Kamo, ty hraješ e-sport v čem? V Robloxu? Všechno možný. Takže i v unicornech. Cože? Takže i ve hře, kde jsou unicorny. Samozřejmě, i v nekopaře. Ty obrovský! Dobrý, už to funguje. Musíš, no. Musíš jí dát pěstí, víš, jak to funguje. Jestli teď máme jet, tak nepojedu. Jeď! Nemůžu.